milovala mladého Ukrajince. Přísahej, že navždy budeš milovat jenom mě. Přísahám. Ale provdali ji za bohatého Poláka. Takže teď přepíšu pozemky a láska přijde potom. A pak přišla... Ivane, nechci žádný problémy. Jedna hrůza za druhou. Ale prosím tě, tady žádný problémy nebudou. Příběh těžce zkoušené vesnice. Už si s tebou hrát nebudu, seš Polák. Na polsko-ukrajinské hranici. Pamatujte, že nepřátelská krev se vždy projeví, a to i ve třetí generaci. Během druhé světové války. Ukrajina musí být čistá jako sklenice vody. Premiéra týdne. Volyň. V úterý ve 20:15 na Joj Cinema.